pan primátor Olaf Scholz, primátor města Hamburg, navštívil univerzitu při příležitosti spolupráce a setkání hlavního města Prahy a Hamburku. Měl zde přednášku o perspektivách evropské integrace. Hovořili jsme o velmi úspěšné spolupráci mezi Univerzitou Karlovou a Hamburskou univerzitou, o, bych řekl, tradičním partnerství mezi německými vzdělávacími institucemi a českými vysokými školami. Studenti se ptali pana primátora na různé aspekty spojené se společnou třeba zahraniční politikou, s otázkami migrace, a oba dva jsme společně konstatovali, že potřebujeme jaksi Evropu jednotnou a silnou. Spolupráce s Hamburskou univerzitou je velmi úspěšná. Před prázdninami nás navštívila delegace Hamburské univerzity, když jsme hovořili o rozšíření spolupráce do dalších vědních disciplín. Je zde bohatá výměna učitelů, studentů, a to nejen v programu Erasmus.